Pojďte se s námi vydat do světa, kde budeme roboty ovládat bezdotykově jen pouhou myšlenkou. Ukážeme vám technologii měření elektrické aktivity mozku. Z měřených hodnot v reálném čase získáváme informace o míře mentální aktivity. Tyto informace pak můžeme využít různě, například pro ovládání robota. Připravili jsme si pro vás ukázku. Kolegyně má na hlavě připevněnou čelenku s několika elektrodami. Nyní budeme měřit rozdíly elektrického napětí mezi těmito dvojicemi elektrod. Když je mozek uvolněný, převažují v komunikaci mezi neurony nižší frekvence. Pokud naopak mozek jede na plné obrátky, komunikace mezi neurony se přesune do frekvencí vyšší. Toho využijeme i v naší ukázce. Změřený signál v reálném čase zpracujeme, převedeme do strojově čitelné podoby a můžeme použít například jako instrukci pro robota. V naší ukázce jde o animovaného robota. Ten jde rychleji či pomaleji podle toho, jakou instrukci z EEG signálu získá. Nejdříve vyzkoušíme takzvanou reaktivitu alfa rytmu. Projeví se tak, že když kolegyně zavře oči, bude zraková kůra v tylní oblasti produkovat výraznou komunikaci v pomalejším frekvenčním pásmu, takzvaném alfa pásmu. U zdravých lidí je to fyziologická věc. Toto nám pomůže ověřit, že je vše nastavené správně. A nyní to hlavní. Kolegyně bude z hlavy odečítat odstovky čísla 9 až 7. 100 minus 9 rovná se 91. 91 minus 8 rovná se... Její zvýšená mentální aktivita by se měla projevit postupným zrychlením robota. Pak bude následovat úsek relaxace, kdy počítat nebude. Robot by měl postupně zpomalovat. Člověk si takové ovládání musí natrénovat. Zatím je pro nás snadnější stisknout tlačítko, ale s rozvojem umělé inteligence a lepšího získávání EEG signálu to možná v budoucnu nebude potřeba. Už nyní lze použít tuto technologii pro ovládání protézy. Vědci již také provedli první experimenty s řízením auta pomocí EEG. S EEG jako podpůrnou technologií pro řidiče v posledních letech experimentuje například Nissan. Pokud si chcete podobné experimenty vyzkoušet, můžete se přihlásit do naší databáze.